Tak já vás zdravím. Máme tady polovinu května. Podíváme se, jak to roste. Vidíte papriky. To jsou, myslím, ty zeleninové. Tady teď už můžete jasně vidět trichtýřek lapací toho mého pomocníka. Mravenců notně ubylo. Tady jsou rajčata. Jak jsem říkal, budu letos pěstovat na 3 výhony. Jo, tady jeden, druhý, třetí. A už všechny ty zálistky už půjdou odstraňovat. Jsou tady 3 červené romaminy a 3 oranžové romaminy. Ty byly loni vynikající, takže letos je pojedu znova. Tady mám červené kápie, papriky. Už jsem k ním napíchal tyčky podpěrné. Mělo by se to udělat zavčasu, abyste potom nepoškodili kořeny při tom zapichování. Tyto kápie letos zkusím pěstovat do výšky. Ne, jak se běžně pěstují, že se nechávají prostě růst na divoko, ale budu pěstovat, táhnout do výšky, což by mělo mít o 30% vyšší výnos. Proto jsem je dal do prostřed skleníku, abych je mohl táhnout až ke stropu. Tady jsou papriky Afrodita. Ty už začínají nakvétat, musím vylamovat často ty květy, protože jsou ještě malé a zbrzdilo by je to, takže třeba to kontrolovat a vylamovat ty květy. Tady tahle je taková skleslá, ale to je mojí chybou, protože já jsem zasadil do nádoby, která neměla odtokové díry. A přišel jsem na to až po týdnu, když to normálně v tom plavalo. Takže ona jí uměly asi kořeny a teď se z toho musí dostat. Musel jsem tam vyvrtat teda odtokové díry. No. Moje chyba. Tak, tady karotka ve spirálách. Začíná pomalu scházet. A rozdíl mezi levotočivou a pravotočivou nevidím žádný. Nevidím žádný rozdíl. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Tak, tady máme karotku a brambory v nádobách. Ty poskočily ohromně. Karotka, no, to už je jak malíček. Takže to, které ty karotky už jsou i větší, už jsou jak prst. Nevím, jestli je to vidět. Ale ty taky poskočily, tak já hádám, že během 14 dnů budu sklízet. Tady jsou ty fialové brambory. Ty taky nádherně poskočily. Všem se teda daří úžasně. Na tom druhém stole mám 5 těch bramborů z klíčků, ty už taky pěkně poskočily, a i ty 2
nedomrlé, už se taky klubou. No letos jim věnu péči a jsem zvědavý, jak se jim povede a jaký bude rozdíl mezi těma pěstovanýma přímo z hlíz a čistě jenom z klíčku. Takže se mějte, buďte zdraví.